kámo. No je to žitlajky, no. Tak co máme proti sobě balancovanýho? No taky jo. Tak to jo. Proč já vlastně vyhrám demodem jedničku minulou hru. Že? Cetrakt. Já jsem challenger, jen jsem to nehrál, vole. Miky hrál toho bufnutýho zeda na midu. No, bufnutýho, vole. On totiž bordeka, že to není bufnutý, víš, vole. Jo. Tady máme Yasuo a vlastně tak nic. Jaký Diamond 4? To kde je Diamond 4? To má blbý, no. Když to nedotáhne dál, občas. Challenger na vestu. Tady kup si nový mikrofon, kurva už. Jo, doma. Kup si nový mikrofon. Babička ti dá vole k Vánocům, ne? Nový mikrák třeba. Možná brácha mě dá nový mikrák. Wow. Možná brácha, jo? No, ale jenom možná. Jenom možná. A Z5 je až takže určitě. Krásný. To dáš, seš Yasuo. Ale on je Z. Ještě vidíš, že dostal ale ty pása, jsi že úplně vole, nevím, bo. Ale on je Z. A co? Navíc jsem si vzal... A proč mám... Proč mám špatný masterky? Mě tady běží, mě tady běží. Já mám špatný masterky. Ne, na to se dívat nedá. Ty vohá za sebou chapa dílka. Bože, to je hrozný. Pane bože. Jak ile, jen rozkapu trošku zmrde. Vidíš, jak si dává broufist s tím chapadlem? Jo. Bože můj, ještě do hrudi, vole. No, jasný. Ne, to je humus. Tam je to nejlepší. Wow. Watch your mouth, or I'll slap the soul out of you. I want you to hit me as hard as you can. Wow. Proč jí nedaboval vole Schwarzeneggerova? Kurva, nesedí mi ten dubbing. Už úplně vidím, jak by měl to back prostě. Jasně, ten terminál. I'll be back. Já jsem si vzal špatný masterky. To je dobře. Já mám nějaké to masterky na bonusový physical damage a ne na kritiky. Ale koho to zajímá? Dej, vždyť vlastně ten Yasuo, jak jsme proti němu hráli, on měl taky tuhle masterku a úplně nás zničil, že jo? To bude, to bylo plánovaný. V podstatě pomocí toho dnes si dávám brofist s tím bohem. Za cáklou? A to smajtne, nebo mu to vyžeru. Tak to je hodně jako takový pervert nutej bůh. Neboj Miki, nejsi já. Jakej bůh by si nechal dát brofist od tohohle? Takhle se znesvětit. Ty vole, kdo by se nechal takhle znesvětit úplně? Ježiši, já nechci hrát proti Blitzovi. Proč hlubu a azituj. Snažím se. Zabiju dřív, než něco udělá, vole. To bych to spíš může říct on. Ne, teď už má podpůl to. To bude trvat jenom chvilku, on je Olaf Jungle, to bude taky balancovaný určitě. Jo. Jak kdekoliv je Olaf balancovaný. Miki se nezdá, ale on dává ťavky. Fakt? Jo. Tak jo. Čekaj, přijde. Enemy jungler a dostaneme rekt. Dostane na piču. Odhadit se. Odhadit se určitě. Teflone, jak moc broken to teda je? Ze začátku docela ani ne, ale... A je to aspoň tak broken, aby stál... Wow, viděl jsi ten skill? Kámo! Mal jsem si cáknul normálně. To víc, mané, proč jsi rušil mana poťáky? Protože... Dobře, ty lázeňu! Možná, že jsem se zmínil o balancovanosti, ale jsem málem zabil Garena. To jako fakt, jo. Ale signej tam, ne? Ne, právě, že bez... Já jsem pokud hej, on má masterku na kritiky, bore. Wow, wow, ten tě měl tam. Dobře, to je kritik. Crit chance Garen byl předtím OP. Teďka je to prdela, budeš lázitovat to. Furt určitě je OP. Prostě ne, nebudeš. Já ti to nedovolím.
To se ty žené, ale... Zeštál jsi malá kurvo? Ach, to jsem chtěl. Vždycky slovou, ne? To byl gang, kámo. Tím olímpovej. Dávě bacha, aby tě negrebnul. Aj, ale se flashnu. Pravda. Vybouchne to! Ježiši, to... Ne, proti Garenovi pořádně. Nemám, mám ještě na chvíčku jedno. Prostě Tristana nám chodí polomrt. Ona použila fakt heal. Ona fakt použila heal. Nechotám. Tam nechodím, že tady minion slaný krajů, vole. A je zase tady. Do keře se pokusí dát zvardu, tak. O, Blitz byl agresivní, on vyběhl normálně. Ne. Kámo, on je chtěl sežrat. Ty ta Tristana si dala heal a už má úplně... Wow, kámo, jungler. Aha. Jo. Uteč. Ne, ty uteč, vole. Easy. Zachráním Šaporta, vole. Easy. Je tady smrt? Není. Mám asi nám frostbat, to všichni s tím OK, jo, dobře. Hele, jsem rád, že nehraješ ptáka, jo. To ty víš, to přijde. To přijde, ne. Přijde nějaký pták mod úplně. Ona se asi backuje, ne? Nevím o tom, aby mě negrebnuli, víš co. Teflo, nemáš plánu přejít na nějaký úplně pták, ne? Jo, dále bacha, on tě bude chtít grebnout zase. Ne, tak ne. Proto chci toho barda. Což ne, chci jsou taky ptáci. Není tady, jo. Udýr je aspoň trošku pták s tou ultou. S tou ultou, jo? Jo. To je taky balancovaná celka. Jo, Miki, koukej na to agresora. Wow. Já jdu back, já jsem se koupit item. A jsem víc money. A spamoval víc. Já bych potřeboval ještě tak 3 kila minimálně. Tak farmy, jo. Já jsem větka zpátky. Když on tady je pan Blitzcrank. Tak bych zpátky se nesli pušnul teďka paru. No asi jo. Tangler je umidu. Co děláš? Kup si lepší myš? Jak lepší myš, to je dobrá, akorát mám něco pod ní, vole, zase něco. Hej, bacha, jungle, bacha ten mi, hej, bacha. Myslím si, že šel na top. Kočičí chlup na čočce jsem, jo. Asi. Evil lurks around every corner. Kurva, furtla. Furt kurva. Pohoda. Slyšíš jak tam do toto? Jenom hejku smyšlím, ale nic nedělám. Ty jo, ten tě měl skoro. To je ty kráso. Kámo, ten mě dal, bo. Ne, on je lol. Ona si myslí, vole. To není. Ona si myslí, že bude farmit, vole. Piču. Díky, ony. On je tady není. Wow, Pingu zase se skydíme. Asi nebude mít ultu, když ještě ani jednou za hru nepoužil, ne. Hm. Internet, teplo. What? A jsi mrtvej. Nebo ne. Ona se flashla? Jo. Aaaa, chci mi dát kvečka, já jsem se bavil, no. Nejí zabiju, vole. Ale co už je teď chlapadlo. To teda jo. Ta Tristana by mě ještě... Ten blitz mě tam rozčiluje. Bez tak už mají šestku, no to říkám. Mě grabnul a dal ulti a budu mrtvej. Úplně mi to je jasný. Jsi sice asi back, ale... Pro jistotu... Ten to tak strašně umí za toho zvědat. Hej, pink, co to je? A co taky šestku, a kdybych měl šestku, tak jenom stanu už, vole, hey, to by mě ty doba, vole. Ale umřeš. Ty normálně umřeš. O, to byl by.
Proč mě skáče jak ping za skurňa? Krásný. Miluju tuhle hru. Že? Nejde, ne prostě. Já, Miky, dívek. Ne, oh, prostě jemu, ne, to by taky zbyde úplně. Ne, to je, já končím prostě. Jo, to už říká čtvrtý den, vole. Ty vole, vždyť je to tak balancovaný. No, jsme prohráli, já rád prohrávám. Dlouho jsem, už jsem dlouho neprohrál. O tom ta hra je, vole, musíš prohrávat. Už jsem neprohrál, tak... Vyhrává jenom lamy, vole. Mhm, výhry jsou pro lamy. Ten Z to taky jenom tryhardí čurák, vole. Mám dva kýpy! Ne, už 4, wow, hej. I pass judgment. Ten taky už přijde zpátky s jomákem a zabije mě. Ty... Nebo... Ještě nemá jomák. Pořádně jim dej, Miky, pořádně. Mám ultinu. Pojď máš, a máš jomák? Nemám. To je špatný, co? Tyve, ten je tak strašně dobrý. Budem potřebovat možná pomoc od onyho. On mě stejně zabije, protože on má ultu. Baka, bude tě krbovat, tak ne. Nikdy ho nechci nic. Why you do this? On, proč on mě tady, on mě teďka one shotne s tou ultou. To byl a last hit. Když se snažit, Morgane. Teď mám 71 creepů. Dobrý Morgan, teda Morgana, vole, ta, vole, Tristana má jenom 40, no, 50. Aha, jasný, a on nemá, jo, aha, jasný, takže se svýma 10, a ono ho healou už i spely, jasný. Wow, jas to? Ten hook, kámo. Jo, takže oni ho healou už i spely teďka. Já nechci být u ty tovary, já tam nepůjdu. Potřebuji ještě tak 3 kila a půjdu back. No a potřebuju ještě, já ještě potřebuju tak celý build, abych toho Zeda teďka vůbec dal jedna ve jedna. To prčit. Wow, wow, wow. Kde se bral ten Blitzen, jednou plný hápka? Tak jo, no. Já jsem ho nevymýšlel, já jsem vymýšlel to Tristanu. Ten byl snad celou dobu půl hápky. Mně přišlo, že měl před chvíli půlku hápek a najednou jak dělal ten heal, tak mu to dal full. Ty, já jsem se tě normálně lag, jsem myslel, že už běží sem Tristana nebo něco. Já dal Zeda 1v1. Ne, já jsem Miky. Tam přišel, já jsem ti pomohl. To vidím, vidíš ten krásný jas, co tato máš na tom Zedovi. Ten set je hodně diamond. Pojde, jdou ti na mid. Ne, tak jdou draka. Spíš bych řekl, že jdou draka. Já tam nic neudělám. Uděláš, že tam oni, vole. Se koukej na mapu, vole, taky. Ale ty to... Ty to je 3v2? No a co? 3v3? Teď už jo. Helikoptéra. Nice. Možná jsem zjebe ten Olaf, ale asi ne. Hezky. Ty vole, ten to tak krásně zahrál. Ečko. Jo, podkaren, jo, gun. Oh shit! Wow. On se tam teleportoval, že jo? Já tam jdu. Jo, ten Zed se, já nevím, ten Zed, ten tady byl jak kdyby... A, jsem mrtvej. Odhodil Ečkem, ne? Těžko, když mám cooldowny! Kdy to má 20 sekund cooldown? To je strašně balancovaný ten Zed. 20 sekund? Jo. Ten stejně bude mít teďka ulti zase, i když ji před chvilkou použil na mě. No, teďka mě zničí taretu, že jo, protože je strašně moc balancovaný. Aha, tak ne, hej, ne. Co bylo to, Warf? Mám 2 kily. On je pryč. Buď to si, buď nevím kam může jít, možná jde na to. Miky, dávej pozor na to. A on je tak strašně balancovaný, a ty jsi vlastně ještě balancovanější, takže... Garen má na mě pasivku, super. No, hej, co se vůbec staví na Illaoi? Pičo, ne. A stejně to má fungovat. Je to jak Darius, no. Takže Black Cleaver a taky ty blbosti.
To je velice balancovaný čemp v tom případě. To máš, co ty asi koupil. A biskyty máš, jo? Já mám biskyty. Protože je to v mých AD masterka. Pojď back, Nicky. On už má nějakého zašlýho krále. Že jsem viděl špatně. Ne, to byla dobrá ultima, to byla profesionální ultima. Teď postane infinitu a začneme to tady úplně drtit, kámo. A až budu mít nějaký AP, to bude teprv sranda, ale. Budu ti věřit, kámo. Mám ho. Ten mi začal být teka sranda, jak jsem dostavil statik. Teď ti tam ono. Jo, tak ať nepřijde. Ty krámo. Jo, je tady. Neviditelný. Každé na ty 3 miniony, pojď. Takže nevidí, to je tak strašně nepoznatelný bejt. Nepoznatelný. Bacha. To bylo libově nabejtěný od něj. Srnata. Mickey. Pohoda. Ale nevadí, když umře, vole. Hej, možná ti tam půjde Olaf na tento. No samozřejmě, že mě sem bude Olaf, protože nějakej píčus se OP si mě nebude dát solo. Protože ty sám hraješ OP píčusa. Jo, aha. Na dva, že ano. Tam Azabě? Lol. Takový Duke. To jsi všechno dal ty? Půlkou, jo. Tak to seš krásně balancovaný. Tak já jsem na něj šel docela teďka agresivně a nemám moc many, ale... No je no. What the fuck? Balancovaný. Dobrý. Jde sem asi Olaf. Bacha, zeď. Mám exhaust, takže by se stejně byste ho ještě zabili se svým balancem. To je dost možný. Sračka. A jdu pek, jo, mám 2000. Já bych řekl, nějaké... ne. Já jdu koupit BF-ko. Na midu. Koukni na to, má z toho full hapka. Jaké by ta linea měla být teoreticky skoro freeznutá. Takže... Já nemám na celý item, nemám, ale koupím boty aspoň. Máš nějaký knockout? Ne, to nemá. Rybnikán. Tak ne. Ty jo, dobré kvěčko. Oho. Silence tady na celou hru pomalu. Ten Z. My jsou na botu, jo, když tak. Silence na celou hru. Ten Z mě stejně ještě dá jedna na jedna. Hej, Z jde na bot nejspíš. O, Mickey, pojď back. Nejsem si jistý, ale asi jo. Mickey. Jo. Aha. Jo, přesně to jsem nechtěl, abys udělal. Mě to nevadí, vole, co je hlavní, abys ty přežil. No, ale na feedě Tristanu taky nejdobrý. Ty vole, já můžu za to, se nejde, že přijde Z, vole. Ne, hlavně, že se to tady půl hodiny teďka neříkalo. No, říkalo, a tak je, bacha, jde sem Olaf a Yasuo možná. Teda Yasuo. No, to se říkalo předtím, když jsme tady byli, pak byl na midu ten Z. No, já jdu zpátky na mid, protože to nemá cenu celá tohle hra už ani, vole. Mám. Jednou, když si piknu Ignite, že jo, tak potřebuji teleport. Rest in Pepsi. On zničí taretu, že jo? A neumře. Šiši. Čaj, zabiju. Musí věřit, že se zedem, vole. To na držku bez zeda, vole. Jako ten Zed to dal hodně balancovaný damage, no. Pane, teďka jde. Nikdy jde na to. Ne, nejdu. Potřebuji supportovat. No, já potřebuji taky supportovat. Ale to je tvůj problém, vole, hry si tam, kam jdeš, kurva? Já tam radši ani nechci chodit, protože... Káhni si na top, vole. Když půjdeš na bot, tak já to vypínám, vole. Teď ti tam.
Kdo? Nevím, ale já dej, který rozmysli z toho botu. Možná draka? Pojď. Aha. Dobrý zase, jako třeba nějaký killy nechat. Ty kopky na něho, to je pánstva. Můžete to všechno stealnout. To je. Aha. A čo, jaký mechaniky on tady nežede? Ty vole, krásně zahraný. Krásně zahraný. Ten to za toho Garena umí. No, tam všem milionkrát a proti Karenovi. Možná smoky teď. Prostě běžte někdo na top. Já ne, vole, já tam jdu. Tak já tam pondu. Já tam pondu. A proč bys měl chodit na top? Když protože můžu. Tak jo, já jdu zabít tohle to. Kolik potřebuji do BFK, teda do toho. Aha, on to, jo, on má ony ten devolver. A do backhealko, ten item. Jo. Já teďka začnu být balancovaný pěkně. Já to dostu lápe, jo. Proč mám jenom 97 pro... Aha. Hej, mě se ten Crit Chance postupně načítal, já jsem měl nejdřív 70%, potom 90%, potom 97% a pak až... Jo, no, ono už je po 20. minutě. To... Ještě, Hunguard ty? A ještě jsme nesurendrovali. Třeba ještě... Ale oni jsou ty Hunguard, víš? Lepší? Jo. Krásně. Misio na botu. Ne, a tak na misio. Já si tady glen. Tak ne. Asi cákla, jo. Jo. To už nepřijde, no asi. Jsi říkala, fuck this shit. Budu klidně scházet z prvního taky tak, to fakt půlku hápek dole, jo. Mickey, kašle na to. Tak on já s tím zaměnil na pořád, to si nevšímáš. Všímám, ale tak chcípnu a tebe to grabne. Bylo to potřeba. Kámo! Balancovat. Ten to zahrál. Víš, ta Tristana je úplně vole v prdeli, jo. Fakt. To je dobře. O, on už má tady. Dva tady je Reda, jo, je tady Reda. Už vidím, jak mi jsem dělal. Použil jsi někdy ultimiky? Kdo? Jo, předtím jsme zabili. Kdo tam jde? Aha, já jsem předtím vydržel ulti. Olaf jsem zabil. Olaf si moc věřil, takhle to řekl. Já si půjdu koupit tu Infinitu, Miky. A nebo jsem odbalancovaný. Oni někam odešli. No, šli back. A je tady Blitz. I se Zedem. Jo, Já nejdám ulti, jestli chceš. Jo, pojď! Nebo taky. Přežije, protože on celé taky ulti, že? A teďka... O, kámo! Tak můžeme to kvěčko. Ono, to tak trošku trvá, to kvěčko. Ale to nemá takový cooldown. Má to celkem cooldown. Má, no, docela no. Mám se ten nezdá. Ale nemáš takový. 4 sekund, ne. No, hlavně, že to píše 2 sekundy, ale vždycky to píše deal. What the fuck? No, protože to je až to tej doby, co basic než. Hafa. A přijdeme obot. Tak děláš. Čumak to pušuje. Hodu ještě za. Tak ne. On Olaf postavil tankovací IT? Aby víc tankoval. Ne, víš co, ten Garen bude málo tanky. Potřebuje víc tanky tím dejte. Jo. Zed je pryč. Je sračka! Proč to dělá? Když bys si mě vyndal? Jsi měl zabít na to. Balancovaný. Mají tam stejně barvy. Tady ale i nebe neměl. Ne, to ne, on ne. On se backuje. Ne, vole, on už je tady. To a nemá. Nemá. Nemám jak dohnat. Já ani nemám jak dohnat, vole. Okay. Tam nejsou minioni.
A to by to chtěla, aby to vyšlo. A možná sem půjde z... Hej, vole, oni fakt mají bardy všude. To dost možný, že sem půjde. Ale mám bardu. Jo, půjde nám sem. Hej, to... Půjde nám sem Zed, Miky. Zed, zase. Já vím. Jde na merp. Ahoj, tady jo. Co děláš, prděl? Tak strašně balancovaný. Help, třeba? Jo, no, jasně! Všichni na bot, vole. Teflon je nějaký slow, čistán, krásný. Skoro jsme ho ještě zabili stejně. Víc bych mohl přijít ještě, ne? Krásný. Rip dom. Tak ne. Wow. Ty jo, ten to tak krásně zahrál! Úžasný, kámo! Ho ještě dáš, ne? Nedám, ne, nedáš. LOL! Lucky. Já ho zabil! Já ho zabil! A je to není Lucky, on má skill! Jo, on má skill za Garena! Za Garena to musíš umět! Já mám publiku, kde seš? Na? První týden budeš mít praxi v Bukách. V lednu. V lednu? No. Jo. No, protože budete ukazovat, jestli něco taky umíte, jestli se jenom nezašíváte v těch firmách. No, však my budeme něco dělat, no, jakoby podle letní práci. Ale zkoušet, abyste tak nevyhořili zkoušet. Mám však, já. Deadman's Flight možná bych mohl postavit. A najednou tady zetnění. Co je to za... Bůže. A Morgane? No, co je? Pěti, nebo tak z toho botu jdu pryč? A píče, já rozkopu tady sám, vole. Jo, ty jsi tam sám, aha. A já rozkopu, když budu chtít tam. Možná pojď do draka. Máme speedrun. Máme zase desku. Zabij toho. Já se portuje. Já si myslel, že se naportuje ten Garen, vole. Krásný. Stojí. Tak to bylo nejbolý. A rip top. Já ti tam pojedu, ne? What the fuck? Co to kurva? Říkáš balance, jo, sami na topu. Oh, assist. To je balancovaný, hej, dostal. No, to musím říct, že je to balancovaný. Okay. Už ten Garen asi není tak balancovaný, no. Přestavně, jak já říkám, prostě v early gameu dává dost, ale nedostatečně oproti Garenu. V late gameu. Jasný, takže já nevím něco jako v podstatě opak k Dariuse, protože Darius má hodně dobrý early a mid a late game zase skoro nic. Dome, bacha, Zed. Mám něco v tom spíš. Neboj, za chvilku se nerfne, Gurace, Ečka. Aaaa, rip. Ne, prostě silence, ani jsem nemohl gáskit nic, vole. Kvapivé. Dáme šušenky. Já, možná já postavím trošku tanky možná. Šušenky. Ty sračka, já prostě stavím tohle na 250 damage na base. To Hydra? Starting Hydra? Nebo co? Ne, tohle. Tenhle ten build, tam mám 250 damage. To je balanc, vole. Tak to je balanc, co? Balanc, ty chceš nějaký balanci? Jo, on je nějaký. O, vidíš, jak je balanc. Tebe vidíš, krásně na tebe, klikal. Krásně ze mě nejde ultina, vole, když on zapne svoji ultinku strašně, vole, balancovanou, vole. Jinak bych ho zabil, vole. Ne, nezabil, protože on je moc balancovaný. Ne, on je moc balancovaný. Kdyby neměl ultinu, ale on je moc kokockou, vole, tak ho zabil úplně v pohodě. A jde, pane? Já jdu postavit Deadmana. Já potřebuji armory. Ok, tak balanc. Já jdu zabít Garena, který zabije mě. On je má killa.
Jo, ale Deadman spojí. Čímž teď něco napíše určitě do toho, ne, do chatu. Nice. Tohle určitě. Panám svička, I am CM. To. The shadows are to be feared. Tak jasno, pořád hezky. To ono chce kam, no uvidíš, kula. To jsem asi nemusel, já se flash, ale vím. Ale chtěl jsem. A to mám ještě špatnou masterku. Jak prostě to, vidíš tři lidi, co jde na to. Ej, já mám hlavně, mám 400 MS-ek. Aha. Teplone, víš, co je asi nejlepší teďkan? Že ono nemusíš stavět tu trinitu, abys měl 100% crit chance, že máš 100% crit chance ze dvou, takže prostě nemusíš, že prostě máš v podstatě bonusový set na itemy. Když se stahuje něco na Steamu, nějaký update na nějakou hru. Hej. Dobře, stáhneme teda ty Heroes and Channels? Já je stáhnu, jestli chceš, to stáhnu do půl hoďky. Jo, také. To já nevím, za jak dlouho. Ale taky by to není trvalo. To má 3 giga, vole. No, tak. Vidím být cajk. To basicy. Pohodě, mám to pod kontrolou. Nebude. To je zbytečná. To bylo pod kontrolou, KS. KS. O kurva. Pojď já doma. Běžím. On se fakt flashne. A někdo mám blízko mobil. Já se. O, ten to zahrál. Krásný. Balancovaný. Jo. No, ten Deadman bude ho dobrý proti ním, proti jejich týmu. Napadlo! Hello? Tak ta Flone, jak, na co ty půjdeš teďka její win rate? Fakt, 100%. Mickey má kill, what the fuck? Až tak jo. Pěký, vole. To nende. To je díky mně, nemám. Oh, wow. Pong. What the fuck? Mám assist. Pojď, nechtě ne, dej mu, pojď. Tak nic. Ok. Já jsem čekal, že ale jeho strach. Triple Olaf, wow. Jak to, že můj strek nešel? Nevím. Balancovaný on je? Ah. Oh. Já to potřebuji ještě... To je taková divná. Ale balancovaná. To ano. Pojď sem farma. Farma. Jo. Měl domy byly oznámeny nějaké písemky? Doufám, že ne. What the fuck? Jako má prostě každý narážky na to. They will be purified. Hell je. Jenom pár. jenom pár. Já postavím Ruinet ještě. Nevím, zajímavý mě, jaký bude na Yasuo a Deadman. Svík je úplně moc sesnej, bo. Ukáž, teplo, nezasměj se. A to byla varda. Kámo! Teď domovat tu redu a teď oh, jdu back. Potřebuji nakoupit. Ty nesměj se. Zní podobně jako ten Yasuo. Jo, Deadman nebude špatný proti jejich týmu. Jdeme, easy. Už tam běžím.
Nepotřebujeme tě. Ale no tak. Já vám pomůžu pěkně. Určitě jo. Wow. Nech, dám mi piše na Steamu. Jdou bez násilní. Lol. On použil ultu? Tam byl stranek. Aha. On někoho tady hukne po tu taretu, ne? What? Ty to ní proletělo! Ty to ní proletělo! Kámo! Něco je rozdrtilo. Co se stalo? Garen, what the fuck? Zemřeli. Co se stalo? Já, ta tareta na mě dává. Oh, neuvěřitelné. Ok, možná, že mám svoji oblíbenou postavu. Já taky, stále. Stále nezměnila se. Ale ne. My jsme vyhráli po dlouhý době. Není možné. To nende.